Nazdar lidi, vítejte v dalším pokračování naší Let's Play série na Kerbal Space Program. A v tomto díle, jak jsem slíbil, poletíme orbit Kerbin a dáme tam satelit, který ho bude vlastně obíhat a furt do kolečka. A vytvořil jsem si takový menší stroječek. Vlastně, jak se skládá, je, že nejdřív první stage je, že se zapnou tady tyhle ty boostery a ještě spodní tryska a plus se uvolní tady tyhle ty, jak bych to řekl, tyčky, nebo až dojde palivo do boosterů, no tak je pak odpojím, to je další stage, až dojde palivo do té spodní hlavní trysky, tak ji odpojím, tam je další tryska, kterou zapnu, pak se tady tohle to jakoby rozpadne, uvnitř je ten satelit, ten pak odpojím a to je všechno. Já nevím teda, jak mě to vyjde s palivem, takže možná poletíme i dvakrát. Ale to snad ne. Takže letíme. Já teď nevím, jo, teď tohle je ta hlavní, to má zatím celkem palivo. Celkem. Trochu se to kýve, jak vidím. Což se mi nelíbí moc. Taky mně přijde trochu ta raketa těžká, takže možná i kvůli tomu to bude chtít nějak vylepšit. No však uvidíme, jak to bude. Nejvíce bojím, až dojdou ty boostery, no tak jestli to unese ta tryska, ta hlavní, jakoby dole. To by mohlo být totiž celkem problém, ale uvidíme. Ale asi to neunese, protože už tak letím celkem dost pomalu. Vlastně většina věcí, co tady můžete vidět na té raketě, no tak jsou mody hlavně. Není to vůbec z toho modu s těma helikopterama, ale je to hlavně spíš mod, který se jmenuje... No, ten se jmenuje jak? Teď už nevím. Nějak... No, to by mě zajímalo. No to je jedno, teď to nechám stranou. Přece je to jenom méně důležitá část. Ano, přesně toho jsem se obával. Ale jo, dobrý, stoupá ta rychlost, ale celkem dost pomalu. No a když jo, už je to dobrý. Tak to se si oddech celkem. Horší bude, jestli mě vůbec vyjde palivo. Tak se podíváme. No dobrý. Tady se to vysunu na potom. Jsme zpátky u rakety. Teďka už tady je trochu menší ta gravitace. Trošičku, ale. Takže se to trochu líp už ovládá a navíc se to nějak nekymácí. Sice tam mám SAS, takže nic v podstatě nedělám a to je jedno. Stejně tady ty křídla tam musí být vždycky snad, protože je to lepší a navíc ve vesmíru, pro pohyb ve vesmíru je nejlepší, hlavně se, hlavně tam mít ty RCS trysky, které jsou hrozně užitečný. Jsem to trochu naklonil, tu raku. No, ono se naklání zpátky nahoru. To je dobrý, no. No tak, co děláš? Co to je? Jak to, že to... Ale ne, ono došlo. Cože? Ne? Vo? Co se stalo, jako? Nechápu. Co to má být? Tak moc vysoko jsem zas orbitovat nechtěl. Musím to nějak udělat. Rychle. Ok,
už tu výšku pod celkem dost. Ne. Udělej. Teď používám ty RCS trysky, nejde to vidět, ale... A tak, ty to ovládám taky ručně, což je další takový naprd. Tak jo, teď to ukončím, kašlu na tam tu výšku. A teď si sem dám manévr, ty tvrdy jsou hlavně k tomu. Ale ne, zaprčit. Teď se nemůžu... Nein! To jsem fakt potřeboval. Doprčic, to není fér. Trochu se mě to vymyká kontrole, hlavně ten pohled. No tak, přepni se ty blbej blbost jedna. Ach jo. Furt mám nějaký palivo, jo, nějaký tam je aspoň. Budu to muset udělat bez manévru a bez toho aniž byl sám sebe. Já nechci to manévru, pitomu. Co se stalo? Doufám, že vybuchlo něco na mé raketě. Protože to bych byl velmi zklamaný. Tak jo. Co namířím na Apoapsis, ten kdo neví co to je, tak je to nejvyšší bod letu. A pak ještě Periapsis a to je zase nejnižší bod letu. Ten Periapsis tady nejde vidět, protože je někde v kerbinu uvnitř. A tohle vlastně je dráha toho letu. Jakmile doletíte k Apoapsisu, no tak se zase výška sníží, pokud to teda neuděláte nějak dobře tu orbitu a... Trochu si to zrychlím. To je hrozný. Drž. Ten je horší. Orbita, kterou jsem kdy udělal. Tady už můžete vidět Periapsis. Nejnižší bod a to je celkem blbý, protože... Takže si musíme trochu doletět. Ale už orbitujem, což je zase dobrý, kolik mám paliva, no nic moc. Nic moc. Přemístím, kolik mám RCS paliva. Já dobrý, ještě dost. Ještě, že to RCS moc nežere. Tak. Jo, to je tak naprd. Já chci zamířit ten pitomej satelit.
Počkej, tam musím letět až na Periapsis. Už to trochu zrychlíme. Ocho. Leď. Teď si sem dáme manévr. To by šlo. Takže si zaměříme. No, už to bude. Nejsem v tom příliš nejlepší, nebo vlastně dobrý. Prostě to. Ne. Jdu. No tyjo, teď jsem. Tak, už jsem si to dokonce i zhoršil. No, to je jedno. Jo, to je celkem v pohodě. Takže, teď finální část. Odpojení tohohle. To odlítne. Uvnitř můžete už vidět naší krásnou sondu, nebo co to má být. Náš satelit spíš. Tak, ne, já jsem zmáčkl špatné tlačítko. Dobrý. Tak. A teď poslední krok, a to je odpojení, a to bude za 3, 2, 1, počkat. Dobrý. Takže odpojili jsme se a máme tady ještě jednu trysku, která je na elektrický pohon. Tak můžete vidět samozřejmě ty solární panely, ale je hodně slabá, takže není nějaká jakože, že byste s ní vůbec zlítli, to je jenom na pohyb tou orbitou vlastně. Tady můžete vidět, ona by se měla rozsvítit, asi si to pamatuju dobře. No, to je jedno. Vůbec zaplý? Jo, je to zaplý. Tak jo. Takže udělali jsme náš satelit, který bude obíhat kolem Kerbinu. To bylo. To bylo divný. Takže tak. Vyndáme anténky, pěkně všechno bude pracovat krásně. A za chvilku začne zkouška sirén, takže. Takže to bude trochu napřed. Takhle tak vlastně můžete vidět, jak to bude obíhat do kolečka furt. Do kolečka. A co bude v dalším díle, to ještě nevím. Možná se pokusím letět na Moon. Pokusím se. Neříkám, že to dopadne dobře, protože to nikdy nedopadá dobře. Takže tak. Uvidíme, jak si to naplánuju, ale fakt uvidíme. Kdybych tam náhodou se mě povedlo přistát, tak bych tam pak mohl třeba poslat nějaký rover s kerbalankama. Nejdřív bych tam poslal jenom sondu, abych nemusel tam posílat lidi. A tu sondu bych pak, já nevím, třeba tam nechal už na furt, pak by tam přiletěli kerbalanci, ještě s tím vozítkem teda, který bych si tam nějak přidal na raketu. A pak by jsem tam mohl vlastně jezdit a různě prozkoumávat ten Moon. Ale to jenom tak do budoucna. Nebo můžeme zkusit později i Min Moon, na kterým je ještě trochu lehčí přistát, protože tam je menší gravitace. Aha, tak najednou to nejde, co? A, už to jde. Tak dalej. Hurá, cože, už zase. Ne, kašlu na to. Tak jo, a to bude
teda vše pro tento díl. Já doufám, že jste si ho aspoň trochu užili. Nevím, jak to dlouho bylo, ale tady tohle video se pak podívám, však uvidím. A máme krásný satelit, který furt bude obíhat teda Kerbin. A splnili jsme v tom případě první věc ve vesmíru. Takže tak. A já doufám, že se vám toto video líbilo, tak můžete dát i like. A jestli se vám líbilo ještě víc, můžete dát odběr. A no, to bude vše, já se na vás těším v dalším pokračování našeho dobrodružství v Kerbal Space programu s našima Kerbalankama. Já se s vámi loučím, i Kerbalanci, i Kerbin, i celá tato soustava. A mějte se hezky a čau čau.